V roce 2015 pokračuje město Litomyšl v organizování prázdninové zájmové činnosti s názvem Křížem krážem prázdninami. Tento druh jakéhosi příměstského tábora je určen přednostně pro děti z prvního stupně základních škol. Pestrý program je připraven na celé prázdniny, přesněji od 1. července do 28. srpna. My jsme děti zastihli 15. července na výletě v Budislavi. Prosím, za vámi jsou ty hradby. Je to tady jako schopný. My tam jdeme s klukama. Co jste dneska všechno dělali? Kde jste byli? My jsme byli v přírodě, různě jsme lezli po skalách a tak. To jsme viděli pavouky. Pavouky to jsme viděli takový domecký skálový. Jo. Já jsem asi viděl 3 žabky. Žabky? Co ty? Já jsem viděl obrovský skály, bylo to hustý, lesem potom. A pak jsme viděli žabky a jednoho hada. To jste možná kluci propásli. On byl tam na kamenu. Jo. Takže hada, skály, co ještě? Obrovský. Já jsem viděl taky jenom skály a lesa. Nějaký močály. A hlavně hodně močalů. Jo, a žabičky malinký. Byl tam velký potok, byla tam veliké mloveniště. Ty vypadáš jako, že jsi měl nějaký borůvky nebo něco, ne? Jo. Jak to bylo? My jsme už tam byly maliny i borůvky. Jo. Maliny i borůvky byly dobrý, máš je rád? Jo. Kolik máte dneska dětí? Dneska máme 25, což je teda docela dost. A to je obvyklé, že máte tolik dětí? Je to taková ta vrchní hranice. Já dělám tábor už docela dlouho, takže asi o mě věděli, tak mě vzali. Jak jsi spokojený tady s vedoucím, s Kájou? Dobře. Jo? Co se ti na něm líbí, na Kájovi? No, že má dobrý hry. Vedoucí musí občas ve vymýšlení programu improvizovat i podle aktuálního počasí, takže se střídají společné hry v rodinném centru i na venkovních hřištích v Litomyšli. V kuchyni se pečou a ochutnávají dobroty, konají se turnaje v bowlingu. Když je ale hezky, dostane se samozřejmě i na výlety po zajímavých místech v okolí Litomyšle. Co všechno si zažila zatím za ten týden, kde jste všude byli? Mimo dneška teda. Byli jsme na hřišti a už nikde. Ono pršelo, bylo hnusně. Různý hry jsme hráli. No, byli jsme na hřišti, pak jsme si hráli. Co všechno je vaším úkolem a co jste pro ty děti připravili na ten týden? Naším úkolem je především uhlídat, což je teda docela jako fuška. Ale během toho celého týdne se klouby nějaký výtvarné činnosti, ve středu výlet, chodíme na golf, do bazénu, nějaká výtvarná činnost, dramaťák. V pátek budeme vařit zmrzlinu, to je taky docela dobrý. Byli jste na dovolený kde? U Šumavy. U Šumavy, bylo to tam dobrý? Jo. A ještě se někam chystáte, třeba k babičce nebo něco takového? Jo, k babičce. Kam pojedete k babičce? Na Novou Ves. A ještě se někam chystáte s vašima, třeba k babičce, ještě někam? Ne. Takže už budeš tady křížem krážem prázdninama, líbí se ti to? Jo. Co kamarádi? Dobrý. Cena programu je 60 korun denně za jedno dítě. Sourozenci platí každý 50 korun. Děti, které nevědí, co s volným časem o prázdninách, nebo by chtěli zažít nějaké dobrodružství, najdou přihlášku na webových stránkách města Litomyšle nebo na letáčku Křížem krážem prázdninami. Už víte, jaký je zájem dopředu na další prázdninové dny, jak je plno? Další prázdninové dny jsou určitě taky plný, minimálně 25 dětí tam ještě je. Myslím si, že se tam ještě trošku dohlásit dá, ale už to je jako docela na hraně. Ahoj!